Je to tak, a my zveme na pódium Žáka Klasku. Lady Zu, zástupkyně reperské komunity v Česku a spolupracovnice Jednoho světa, přebírá tuto cenu a udělala takový malý tribute, který si teď poslechneme. Vzniklo to asi hodinku předtím, než startoval tento slavnostní večer. Lady Zu říkala, že buď se tady to prozradí, může to prozradit, scénář A pozvrací nebo vám zarepuje. Tak my jsme pro B. Jen tiše šeptám, snad to zachytí vaše uši, že jinde ženy řeší víc, než jestli jim to sluší. Jen počítaj krátké chvíle, než se ozve cifra, než je prodaj jako ovce tomu, kdo si vybral. Sleduju ten příběh, děkuju za pocit, že si můžu zpívat, nikdo mě neosočí. Nezavírám oči, tak mi pravda těžko uniká. Hlavně tleskám za odvahu, viva, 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 Sonita. Super. Děkuji.